přijala jsem pozvání, protože jsem jednou byla tady u pana Krause a zalíbilo se mi to a řekla jsem si, že se s ním zase pohádám po druhý a no, je to populární program a myslím si, že je to docela zajímavé zase se ho jednou zúčastnit, takže proto jsem přijela. Jako šovinista se mě určitě bude ptát na otázky o ženách a o emancipaci ve Švédsku a možná o tom taky, jak to mám ve svém soukromém životě, nejsem si jistá, no uvidím, nechám se překvapit. Mě zajímají vždycky tyhle detaily v soukromém životě, jak to má v lásce a v sexu a jak se chová s ženskýma, když se nikdo na něj nedívá, takže možná mi o tom něco zajímavého poví. Já se vždycky cítím dobře před natáčením a těším se na natáčení, takže je to fajn.